Hezký březnový den, vážení a milí posluchači a v tuto chvíli také diváci rádia KL Free One. Od mikrofonu vás zdraví Kosmos. Chtěl bych vás v tuto chvíli pozvat na naši reportáž z výletu do svatého Jana pod Skalou, která bude vysílána koncem tohoto týdne a příští týden se také objeví v archivu. V tuto chvíli předávám slovo své kolegyni Berušce, která je přímo na místě a řekne vám více. Vážení posluchači, zdravíme vás z výletu, z krásného sobotního výletu ze svatého Jana pod Skalou. Už jsme byli i u kříže, teď se momentálně nacházíme v lomu. Je to velmi krásně a my doufáme, že stejně krásně a příjemně bude i vám, pokud budete naladěni na naše vlny.